A já jsem Maki a vítám se u Roblox s Vendou. Čus! Vždycky, jak mu to trvá, než vůbec něco řekne, jo? Ježišmarja! Dneska tady máme escape, kdy utíkáme od Hamburgu. Název si nepamatuju, ale já vám to řeknu, že je strašně dlouhý. Escape Mr. Fast Food Prison. Tak jsem na to trošku zvědavá. Trošku jsem nejdřív čekala, že to bude něco strašidelného. Ne, že ne, ten Hamburg je takový strašidelný. Ne, no, že ne, to vám řeknu. Ne? Ty bogo, to mě našlo. Dneska ne, ono už je to pár dní naspátek. Jdeme do driveu, že jo, mekáč a já, jo, dám si po dlouhý době mekáč a jako by spíš jako cheeseburger jenom. A nuggety. Nuggety dostanu a cheeseburger ne. Na který jsem se těšila vlastně už od začátku, ten vždycky žeru ještě v autě, jo. A on tam není. Hele, Maki, podívej se nahoru, tam je vězení, já jsem v tom vězení. Jak ses tam dostal? No. Já jsem tam vezl ze spoda. Ok, tak to mě naštvalo. A ne, že ne, nebyl to poprvý. Co je? Ok. Co to bylo? Jsem ve vězení. A jo? Jsem ve vězení. Hamburger mě tam zavřel. To mi chce určitě oplatit to, že jim hamburgery. Cheeseburgery. Cheeseburgery. Ne, že ne, nic jiného nejím. Jinak všimni si toho v té celé, jak je miniaturní záchod s umyvadýlkem. Ježíš, a jo, to není ani vidět, a ještě to ve vzduchu. Já nechci říkat, ale kdybych já si na to sednul, tak já si myslím, že na 200% bych se netrefil. Jakýmkoliv způsobem, viď? Jo. Že to ještě k tomu, když se tak vezme, tak kluci můžou mířit oproti děvčatům. Co to tam ale tady... přijde po nás? Já nevím, vypadá to divně. Jak nějaký hranolek! Jo? No, nějaký hranolek, nebo jakže se to asi jo? Jo, Mr. French Fries, má prostě Mr. Hranolek, pan Hranolek. Ne, už jsem tam byl! Pojď, on se toho pak nejde. Dobrý, tak jsem rád, protože jsem se bál toho, že furt mě neustále půjde za mnou, tak já je to dobrý. Já cítím taky. Ne! Nevadí. Maki, já jsem se utopil v kečupu. Utopil ses v kečupu? Jo. A pomůžeš bylo to dobrý, mohl se skoupat v kečupu. Koupali byste se v kečupu někdy, já teda ne, protože bych to asi nechtěla asi jako mít. Za prvý si vybrat, jestli chcete pálivej nebo sladkej, je asi dost taky těžký. No jako jo, no. Hele, tady máš morf dokonce za toho pana Hranolka. Za 200, já si se měl legraci, ne. Maki, kam to skáčeš a ani nemluvíš? Sorry, zatím tam mi to nepřišlo nějak extra, jakože bych chtěla mluvit, tady máme... A teď už to je zajímavý. Kam jsme se to sakra dostali? Vůbec nevím. Tady by byla hezká fotka, ale bohužel sem furt někdo chodí. Nevím, co to je. Nevím, co mají ty hamburgery na sobě, navíc tady fakt co? Ty vůbec dostávám chuť na mekáč. Takže chceš v oběd? Ne, mám, dneska si chci hezky dělat kuřecí maso se špenátem, takže mám na to mega velkou chuť, navíc Venda to nejí, takže to je jenom pro mě, takže ne, ale někdy bychom si ho mohli dát. Teďka budeme cestovat přes týden, takže si ho možná dáme. Ne! On je tady, pozor! Maria, toho si člověk nemůže ani všimnout, ježi, po čem to jdeme, to vypadá mega cool. Takže už to taky to vidím, že taky to, že k obědu ne, ale k večeři možná ano. Uvidíme. Jinak ne, že ne. Z toho bych možná měla noční můry. Jako, že by ses propadla do hamburgerového světa? Ne, že by po mně šel hamburger za to, že žereme. Chápeš? Jo, takhle, to by bylo možná horší, no. Pomsta. Víte co, vy mě žerete, tak já vás taky budu žrat. Pomsta hamburgerů. Jo, pomsta hamburgerů, přesně tak. Vlastně i hranolek. Jako jo, asi. Jež, a to je hustý, jak tady nahoře lítají ty kuličky, to mi přijde jako kdyby to byl normál olej. Jo. Já, vypadá to fakt zajímavě, to obíčko, já jsem čekal, že to bude spíš takový to jakože béčkový, takový to jakože nic moc, ale vypadá to dobře. Jako jo, vůbec tady nejdeme vlastně v nějaký šachtě. Divný, tohle to... Čemu by se tohle sakra přirovnali? Vlastně, kde se teďka nacházíme? Trochu to vypadá jak koleje dole, že to jo, jsou? Jo, no, tohle to byl hambáčovej, prosím tě, vlak, jo? Jak kdyby to byla taková ta linka? U nás to asi není, jo, ale linka prostě, kde by to jede, jako pásová výroba v podstatě. No. Ne, ono to asi jak jako vypadlo tady z toho nákladňáku. Říkám, to je hambáčovej vlak? Čiš, to jsou vypadlo za zvuky furt. Vypadlo to z nákladňáku a on tady mluví o vlaku. Dobře, no tak nic. Tady pod náma jsou oči. Asi, ale vždycky pojď takový divný zvuky slyším, to je hrozný. Jako nákladňák nebo... No, asi to je, ježišmarja, tady dokonce ještě po nás bude hrabat. No jasný, čuč na to. Ježiš, to je hnus. To je cool, má to teda divný ruce na to, že to má takový divný rukavice. Bude šahat, no. Ne, to stihnu, mám to. Ježiš, on jich má víc těch rukou, nejenom dvě.
Aha, no tak to by mě třeba nenapadlo. Stíhám to? Stíhám to? Stihnul jsem to, dobrý. Ježiš, tady dokonce byly nějaký noviny, tady jsou, je tam napsáno, že někdo se pohřešuje. No nadívám se. Ježišmarja, tady po mně jde nějaká brambora. Cože? Na féra má brambora jako... po mně jde. Prostě pan Brambůrek z Toy Story, no. No ale jo, fakt, že to tak vypadalo. Počkej, jo, a tady napsáno. Tady ještě bylo, ne, to není brambora, to je Mr. McNugget. Prostě okay. pan Nuggetka. Já bych řekla, že to je brambora. Mělo to takový tvar. Ty jsi někdy viděla bramboru smaženou? Jo. Ale myslím jako v nějakým mekáči, takhle. Jo, to ne, ale jde to. Není to nereálný, jo, takže to může být klidně i brambora. No dobře, no. Tady mám nějaký duhový krásný ten, já musím asi na... Co pak? Musí tady furt něco být a zabít nás? Opět jsme v nějakým vězení. Ježiš, ale to je jaký, kdyby to byla nějaká holka. Ne, run, eat, kid, fast food. To byl jako nějaký dítě fast foodový, prej. A jak to odsaď máme doštát? Ježiš, teďko tady je, kouká na nás. Jo, to už jsem měla. Aha, okej, okay, já myslím, že to byla nějaká katena. Tak, kdyby to byl její taťka, ona se s ním šla promluvit. Tak je pust, oni za nic nemůžou, oni nás už jíst nebudou. Ne, momentálně nás zabil a dostali jsme se do jejich restaurace. Okej, okay, mě teprve ke mně jde, jo. Jo, to je konec. Aha. Tak to bych neřekla, že to je konec. Jinak, co je tohleto za babku, kdy ta tam ani nebyla? No a jo, asi to bude jakože jeho dcera možná. Maki? No, máš, co se ti zvětšuje hlava. Já nevím. To je mega co to je, prosím? Ty velkou hlavu, to největší, proč ty máš tak mám... obří? Nevím. Já jí mám fakt jako mega obří. To je divný. Jo. Takový botox v celý hlavě. Ježiši. Fakt divný. Jinak asi jo, asi dcera, týpek nás asi sežral, protože vlastně ani nevíme, co se s náma stalo. Nás zavřeli a pak nás asi sežral, jo? My jsme se tady ocitli v jejich nebe. Nevím. Asi jo. Nevím. Máš velkou hlavu, já ji mám teda menší, celkem i k tomu tělu sedí, bych řekla, nevadí. Maria! Já doufám, že se vám to líbilo, my si uvidíme dalšího videjka a mějte se krásně a Venda si musí zase zvětšit hlavu. Ale jak je velká. Nezvětšujte si žádnou hlavu, prosím, někdy. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.